Zdárek, dárek, já vás vítám u dalšího videa z pořadu Pimplix, jmenuji se Marty a dneska nás čeká Blacklist a omráčení tohoto snipa. Kápni bijač. Vlastně nekápne, my jsme ho jenom omráčili. Tak co hoši, co si povíte pěknýho, co si povídáte? I don't know. Co dámhle ten sniper, ten nám kouká úplně kam jinam. A do prdele. Jak je mám teď omráčit, no to by mě velice zajímalo. To víš, že jde. To víš, že to jde, jde. Jsem strašně rád, že jde likvidace i na paralyzér, ale to by museli být duši dost blízko sebe. Co to je tady? Nevidím. Furt nevidím. No tak teď vidím ještě hůř. Ježiši Maria. Ty vole, on kouká přímo sem. Slepej blbe. Ale tady mě uvidí, jak přijímá to světlo. Takže se laskavě otoč. Frájo. Dělej ty matláku. Děláš si kozy? Žádnej man down, vůbec nic jste neslyšeli, hoši. Co nás čeká tady? Zase za zajímavou věc, no čokl, no tak to je fakt super. Ty vole. Co s tím šaškem? To by musel jít dolů, ne? No to asi nepřelezem. Tady to všichni. My to můžeme přelíst tady. No jenže tady jsme strašně na světle, úplně brutálně a tamhle ten týpek na nás vidí. Ježiš, kdyby ten čokl nebyl ní furt ne... Štěkal. Neštěkej ty tupče. On štěkne a on se zase otočí, ty debilní čokle, hnusné, vole. Ale zase se otočí. To prostě nejde. Musím to zkusit takhle nějak. To by bylo. Čoklík je úplně vymletej. Čič, pacem. Otoč se. Blbečku. No, jsi úplně hloupej. Všechno čistý, hoši. Nic se neděje. Tady máme ostatní dráty, takže tudy. Jasně, kámo. Přesně jak povídáš. Dveře? Odkač. Sniper. Tady je cesta. Kam teď? Ty vole, to je vězení, hoši. Jak vidíte to, když se vyhne do nějakým nepřátelům, tak vám to dá strašně bodů. Co to je za šit? Jaký tábor, takový ruiny. Zas čokl. Se mi nelíbí, ten sniper sem hodně vidí. On
hned jak skápne ten pes, tak se mu vidí ten sniper. No jasně, vole, do prdele. Jaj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 , tak tady mi řekněte, co mám dělat. Ježišmarja, no naštěstí, já to asi tady obejdu. Takový ruiny, prej tábor X. Jak se může vidět do píči, kurva mrtka! Ty vole! Omlouvám se na svůj prostý slovník, ale jak mě mohl vidět přes tu tyčku, nebo co to tam bylo? Přes tu desku. Asi hodně hbitej sniper. No, pojď sem, Pejsku, pojď. Hovno, vole, nevidíš sem. Hej, jděte do prdele s tímhle. Ať si ten čokl zajde sem sám. Ty vole. Musí furt štěkat. Už mě to docela jako štve. Pojď sem, ty mrtko, ne. Netrénovali tě náhodou, že se máš hnedka zakousnout. Jak ho mám oddělat toho štěkajícího hajzla? Ty vole, no všude viděj prostě. Jasně, jasně. Tohle se mi fakt strašně líbí, viděj tady přes tohle, úplně přes všechno. Tak určitě hoši. Buzeranské čokle. Sundal mě, jo, no dobrý. Tak si to dáme na potřetí. A ještě to nevidí ani teď, tak to střihnu, protože tady to je fakt úplně vyjebaná část. Kdyby jsem ten zmrt neštěkal a šel jsem, ty vole. Já si tohle asi těžko zabiju. No vole, skvělý. Ježiš, já nemůžu uspat třeba, jenže čokl vlastně zdrhne. Ježiši Maria. Tady nemůžu. Skvělý. Fakt skvělý. Ježíš, co je? No konečně ty zmrdé čoklovsky. Tak tohle by mě zajímalo, jak se mi povedlo. Dobrý, doufám, že už budou čumět někam jinam. Jeee, smeta. Smeta, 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 tady. Jak se k němu mám dostat? Svič si s tím laseríčkem někam úplně pryč, prosím tě. No, nechám asi ty snipery na pokoji.
Jdeme dál, naštěstí. Tak co je tady? A. Ty vole, já jsem to dal? What the fuck? A co se stane ještě teď, pěknýho? Tady jako hlídky nebudou, nebo co? Stáhněte se. Stáhnu se a mile rád. Vidím vlastně úplný nic. A? A běžím a skáču jak King Kong. Normální pohodička pro Sema. Kam jdeš? Kam jdeš? Kam padáš? Jo, zajímavé je, že tady v těch misích, jakože, jak prostě se tady jen tak něco nezvrtne, prostě, že se všechno podaří v pohodě se utýct a tak. Většinou prostě to bývá v těch nových hrách, že tak že se ty věci zvrtnou. A, že by? Že by to, o čem jsem mluvil? Must be. We have another problem. Sadiq has a second target. Us. Look, about what I said. Skip the apologies. Look, I was out of line. Everyone gets out of line. Who breaks in and out of Gitmo in one night? Not that we can tell anyone. You'll get used to it. Yeah. We're not out of here yet. Briggs, you've got a narrow gap in the patrols. It's now or never. Copy. Takže samozřejmě teď se to vyvedlo, no jo. Tak mně to přijde vždycky, že dají jakoby jednu hard misi a potom jednu takovou oddechovou a potom zase hard a oddechovou a hard a oddechovou, protože ta minulá byla docela hard. I když ta předminulá vlastně byla už horší. Tak jak jsme to zvládli? 140 tisíc, no to je celkem slušný. Na toho ducha. You're just lounging on a beach in Cuba, now you're in Mexico. Getting strafed by a patrol boat isn't exactly my idea of R&R. Please tell me you got an update on the ship the engineers hijacked. The airfield staff just packed up and left 5 minutes ago. No warning, no word. Sounds like there's a fight headed our way. We tried to get the drone tak, co se ještě stane? Jsem si říkal, že by to byl nějaký rychlý konec téhle bitvy. Teda bitvy. Mise. We got foot mobiles flanking our position. Alright, you three. Fortify here. Lay down suppressing fire. Grim, we can't get airborne if we're under attack. I'll get us prepped for takeoff. Jsme v prdeli, čtvrtý echelon už za chvilku přestane fungovat. Jenže já mám snipu, vy. Aha, tak nemám. To se nedělá, jako. Já nemám ještě to, své hadry. Já vůbec nikoho nevidím. A dobře, už vidím. Já chci svoji snipu. Dělej, zdrej. Jasně, obejdu je. Ty jedna sexy bitch. To by bylo. A jdeme si pro další šašky. Jo, prdele, mě mě vědě. Aha. Kdo dál, hoši? Keep an eye out for the rest of them.
Do prdele, za mnou! Tak kde teď? Kde? Chtěl by to ten větší radar, musím si vylepšit paladina. Skurvený pěšácký mrtky. No tak. Samopal. Co? Jo, prdele. Ujíš si deserta. Nebo co to je? To mám vlastně zabudovaný tlumič, tohle to jsou zbraň. No, vím, že jsem slepej, no, ale se občas stává. Jo, tak tohle zbraň je zatraceně přesná. Jo, prdele. Sam, we got trucks inbound. Oni jsou asi za mnou, co? Je. Výbušný granát. To bocem. Tohle to je dobrá akcička. No, oni asi nevědí, kde jsem byl. Všechny obejít. A ah, tak tady nikdo není. Tak tamhle ty. Tohle si nenecháme líbit. Do prdele, jako kde mám vzít náboje? Náboje. Náboje, kámo, náboje. Nemám žádný náboje, pět, ty ne. Cože mám dělat? Získejte čas na přípravu z letu. To je velice pěkný. Co, už letíme, nebo co? Ty vole. Letíme, seru na vás. Jedem. Co je, už letíme, ne? Neletíme? Já bych potřeboval náboje docela, hoši. Není tady krabička nějaká? Není tady krabička, no to je fakt super. Velice milý od vás, ty vole, tohleto. Tak mi takhle kurva, teď mám jeden náboj do prdele. Teď už můžete zletět nedávno, sakra. Ze země, vole, s jedním nábojem, jak mám do piče zatočit s jedním nábojem, mi řekni. Tady ještě máme oslepovací granát, tak ten mi je úplně k ničemu, slznej plyn. A dej si. Víte, slzák, třeba tady nějakou zbraň. Zbraň. Ne. Ježišmarja. Ty vole, jak to mám do prdele udělat, kurva. Tady po nich chci jet kušičkou. Nějakou zbraň, tady je zbraň, vole. Nechci jeho tělo, ježiši. Zmizni. Dělej, ne. Ano, AK, už to tam bylo. Ježišmarja, je odtaď vyházím, vypadněte a nechte mi mou zbraň. To bude zase samozřejmě ohromný množství nábojů. Nechci do píči jeho tělo, kurva! Ježišmarja! Mrdat tohle! Vole. Kolik to má nábojů? 15.
abych dával samý hetky. Co tady? Tady můžeme omráčit. Ale to asi ne. Hetku. Aby bylo hetku. Nějaký náboje hoči, teď máte všichni zbraně. No hurá, ty vole, no. Kdybych měl zbraně, tak už to je vyčištěný dávno, ne, ale oni mi dají, tyjo, tady zásobník a čtvrt. Sonda nám jede, co to je vlastně za věc? Kam to letí, kam to jede, co to je? Ah, už. Olololololo, ježiš, trošku to nestíhám, no. Dělej, ven tam ty rakety. Jist, ty vole. Dělej, vzlítni ty kriple. Já na ně potřeboval namířit. Já bych na ně potřeboval namířit. Haló. To nebyl poslední z nich? No tak, jasně. Ale bude vyčistit snad pohodě. Ale no tak. Já to musím zaměřit vlastně. Jeď už s tím paladinem. Mám rozbitej motůrek. A najednou to letí tak rychle. To je drzost. No. Tak to je dost v hajzlu, dámy a páni. Věděj o paladinovi, věděj o nás všech. Jsem zvědavý, jak to skončí. Docela ten příběh jako začíná mít grády. Fajn. A s těma nabojem měl mě vstral. Charlie? You guys are gonna want to see this. I got some help from the peeps over at Fort Meade and backtracked the IP addresses that were tagged to the guys in Philly. You're looking at the guts of the server the engineers use for the US ops. I've got IDs, addresses. It's details. What do you mean? This is just white noise. We ran thousands of hits like this before Blacklist Zero. It's how the engineers operate, and it's not telling us what Sadiq wants from the Blacklist. I thought it was to get US troops off foreign soil. That's never gonna happen. Sadiq knows it. Briggs is right. We're not asking the right questions. If Sadiq's not working for Iran... And he doesn't care about getting the troops home. Then what's his real play? Charlie. Jo, skutečná hra jsme my. Jestli jsem to dobře pochopil, nebo ne? Ale jsme napíchlí. Ty mrtko jedna. Tak tady to vypadá, že zvukový buk tady zase opět funguje, bohužel. Což je dost škoda. Bože. Ale jako příběh má trošku grády. Takže vypadá... To vypadá, že jsme v prdeli.
To se mi vůbec nelíbí. Dokončeno letiště. Příště máme americkou ropu, vlastně jo, to je ten další útok Blacklistu a to si samozřejmě necháme na příště. Takže já se s vámi loučím, milí diváci, doufám, že se vám toto video líbilo. Samozřejmě líbilo... Doufám, že se vám líbily samozřejmě všechny tyto videa z této série a samozřejmě, že ji dotočím celou, protože je kurevsky napínavá. Tak jo, lajky, odběry, komenty, házejte to tam. Dole v popisku videa, naše fanpage, házejte to tam. Takže se mějte, čau čau.